Krásný den, milí posluchači. Statistiky jsou neúprosné. Každý třetí obyvatel ve svém životě onemocní rakovinou. Zda se úspěšně vyléčí, mnohdy záleží na pacientovi samotném. Naším hostem je přední onkolog profesor Luboš Petruželka. Vítám vás. Dobrý den. Dobrý den. Naším hostem je přední onkolog profesor Luboš Petruželka. Pane profesore, z mé osobní zkušenosti jen za víkend jsem se dozvěděla o onkologických onemocnění u dvou lidí, které znám, žena mého věku, muž 50+. Tak byla to náhoda v mém případě, nebo roste počet lidí s rakovinou a i u těch mladších tedy? Já myslím, že to byla spíše náhoda. Počet onkologických nemocných obecně stoupá, ale je to většinou ve vyšším věku, té vyšší věkové skupině, která se počítá od 55 let a více, což je sám o sobě rizikový faktor. Co se týká těch mladších jedinců, onemocnění se vyskytuje relativně často, ale že by tam byl tak výrazný nárůst, nedá se říct. Možná kolorektální karcinom, to znamená nádory tlustého střeva konečníku, tam se ukazuje, že ta hranice se posunuje na 45 let, takže to ohrožení je už od této věkové skupiny. Možná, že časem i ten screening se bude dělat u těchto mladších věkových skupin. Čím je to způsobeno, že mladší věk je ohrožen karcinomem? Já myslím, že to je civilizační onemocnění, je to daný způsobem života, stravováním a podobně. Možná, že v tom hraje i genetická nějaká záležitost ve smyslu genu, ale většinou, pokud se jedná o té vyšší věkové skupiny, je to dáno vlastně tím způsobem života a všemi dalšími rizikovými faktory. Vy jste v nedávném rozhovoru pro iDnes mluvil o odhalování rakoviny z krve, a to už v jejím úplném počátku. Tak v jaké je to fázi a kdyby se mohly takové testy dělat u nás? No tak základem stále časného odhalení rakoviny, to znamená odhalit ve fázi, kdy to onemocnění je bez klinických symptomů, jsou screeningové metody, které u nás probíhají u karcinomu prsu, tlustého střeva a konečníku u nádoru děložního čípku. Teď se rozbíhá program screeningu u karcinomu plic. To všechno ale používá zobrazovací metody. Co se týká těch diagnostických testů nebo detekce vlastně ze změn v krvi na základě uvolňování fragmentů DNA z toho daného vznikajícího nádoru. Dá se, že to je zatím ve velmi v počátcích, ale už ty možnosti tady jsou, ta metodika je propracovaná, ale je zde riziko, aby se s ní nezačalo příliš brzy, protože má to řadu rizik, to znamená, může dojít k falešné negativitě a podobně, takže zatím je to třeba ověřit ve větších klinických studiích na větším počtu klientů, že to nejsou ještě pacienti, a ukazuje se, že tato metoda se zatím používá už u vyvinuté onemocnění, kdy zjišťujeme, zdali jsou v krvi zbytky toho onemocnění, to znamená, na základě toho je možné tedy se rozhodovat o další léčbě. Ale co se týká té detekce, já myslím, že to je budoucnost, ale ještě pro klinickou praxi je příliš brzy. Dá se odhadnout, kdyby mohla být ta praxe, kdyby mohla přijít k nám? Já myslím, že jsou řády měsíců let. To je otázka let, tedy. Je pravda, že jeden z těchto testů už FDA americká v podstatě přijala jako možný, ale zatím je otázka indikace, musí to zůstat v rukou onkologů, u koho to dělat, a není to vyšetření, které by nahrazovalo screeningové metody, které jsou dostupné, a naopak je doplňuje. Já myslím, že to je otázka několika let. Za malou chvíli budeme pokračovat. Hostem Českého rozhlasu je profesor Luboš Petruželka. Posloucháte Český rozhlas, jehož hostem je známý onkolog profesor Luboš Petruželka. My jsme mluvili o snad budoucnosti v odhalování vůbec počátku rakoviny z krevních testů. Máte zmapováno, kolik lidí dnes zemře na to, nebo proto, že se u nich rakovina odhalí příliš pozdě a není pak možné už ji zcela vyléčit? Já myslím, že ta časná diagnostika je zásadním klíčovým parametrem pro možnost vyléčení. Dá se říct, že procento
nemocných zachycených v té pozdní fázi klesá, ale podle mě jich stále kolem 20-30%, což je číslo poměrně vysoké. To znamená, to všechno nabádá k tomu screeningu, aby se jich zúčastnili všichni, kteří jsou v té vymezené věkem skupině. Hmm. A u těchto lidí, tedy, kteří přijdou vlastně už pozdě, by krevní testy, které by detekovaly počáteční fázi rakoviny, byly vlastně díky ní by mohly být zachráněni. To znamená, třetina pacientů by mohla žít vlastně dál. Dá se to tak říct, ale jak jsem říkal předtím, ty testy jsou komplementárně nedoplňující k těm screeningům. Nenahradí, aby to nebyla nějaká mylná informace, že nahradí ty screeningové programy, ale naopak můžou odhalit třeba onemocnění v jiných lokalitách, jako je onemocnění hlavy a krku a podobně. Jo? Ale ta časná diagnostika je stále rozhodující pro vyléčení. Jakou teď má člověk možnost, když chce zjistit, jestli náhodou někde mu nebují nádor rakovinový? Vy jste mluvil o zobrazovacích metodách, to jsou jediné metody, které vlastně může podstoupit a zjistit, jestli je v pořádku? No tak to nejsou jenom zobrazovací metody, tím myslím mamografii u karcinomu prsu. Co se týká nádoru tlustého střevního konečníku, tam se jedná o kolonoskopii, to znamená endoskopické vyšetření. Co se týká nádoru děložního čípku, je zase gynekologické vyšetření s odběrem materiálu, takže těch metod je více. Co se týká těch nádorů plic, tak tam se jedná o CT vyšetření počítačovou tomografií speciálním přístrojem, který snižuje zátěž, která je daná tím vlastním vyšetřením. Takže jedná se o kombinaci různých metod, které se navzájem doplňují. A platí stále, že takovým strašákem je rakovina slinivky? To platí stále. Co se týká výskytu rakoviny slinivky břišní, dokonce tam dochází k pomalému nárůstu, i když je to relativně vzácné onemocnění. Ročně se diagnostikuje kolem 2000 případů, ale v celém světě je ten nárůst pozvolný, s tím, že problémem je, že pouze 10, někde 12% nemocných je zachyceno ve stádiu, kdy je možné ten nádor operovat. A platí to jak pro Evropu, tak pro Spojené státy. Zatím se nezdařilo udělat ten záchyt nějakým způsobem častěji, když samozřejmě ten výzkum pokračuje, ale zatím neexistuje ověřená screeningová metoda právě pro záchyt karcinomu slinivky břišní a možná je ta detekce pomocí těchto nových metod bude jedna z možností, která přispěje k té časné diagnostice. Jinak většina jich je v pozdních stádiích, které jsou velmi obtížně léčitelné a výsledky se nezlepšují. Ano, vždycky slýchávám, je to na slinivce, je to špatné. Je to to nejhorší, co si může, když už tedy člověk onemocní rakovinou, přát, že je to právě slinivka? No, co se týká těch výsledků léčby, tak jsou to nádory slinivky břišní, jsou to nádory podjaterní krajiny, jako žlučníku, žlučových cest, pak jsou to malobuněčné karcinomy, to je speciální typ rakoviny plic, a pak jsou to nádory mozku, což jsou nádory, které jsou taky velmi obtížně zvladatelné. Ale co se týká té slinivky břišní, přeci jenom se tam objevují některé nové možnosti. Je to třeba u nádorů, které mají speciální vlastnosti, jako že tam je přítomna takzvaná mikrosatelitová nestabilita, tak u nich je možnost zahájení léčby imunoterapie, ale bohužel třeba to je jeden ze 100 pacientů, u kterých to je, ale je potřeba to vyšetřit, protože nenabídnout mu tuto možnost léčby snižuje vlastně dlouhodobý výsledek. Naším hostem je profesor Luboš Petruželka. Profesor Luboš Petruželka je naším dnešním hostem. Neveselé téma, ale důležité, rakovina. Jak oznamujete, nebo jak se oznamuje pacientovi, že má rakovinu, vlastně budoucímu pacientovi? Tak komunikace s nemocným je ten základ, jak získat nemocného na svoji stranu, jak ho informovat o
možnostech léčby, jako informovat o diagnoze. Ta diagnoza většinou vzniká na základě provedené biopsie, to znamená odběrem z postiženého orgánu, a ten nemocný už většinou je informován, že se jedná o podezření o tom, že se bude jednat o zhoubný nádor, a pokud se to potvrdí, tak ta sdělování diagnozy v poslední době je takové, že sděluje se, nezamlčuje se, jak to bylo dříve, s tím, že nemocnému se musí vlastně vysvětlit veškeré možnosti léčby, a myslím, že to je základní kámen úspěšnosti léčby. Ta komunikace se velmi obtížně dá naučit, i když na lékařských fakultách už komunikace začíná, ale toto je, myslím, rozhodující záležitost. Říkat někde na chodbě, jak to bylo dříve, že máte rakovinu, to už, myslím, ustalo. Je třeba jako i tu diagnózu, je možné, že si tam přizvou příbuzné a podobně. Já myslím, že na to je třeba čas a prostor, kde tedy je nějaká zachovaná intimita, že bez toho, jako myslím, je to nesprávně a může to mít neblahé důsledky pro celý vývoj nebo postavení nebo vlastně spolupráci těch nemocných v léčbě. Čili ani milosrdná lež už se nepraktikuje, ale co to udělá potom vlastně s psychikou pacienta, která je také důležitá pro léčbu a případné vyléčení? Já myslím, že ta psychika pacienta je naopak, se ukazuje, že lepší, když ví, o co se jedná. Samozřejmě je obtížné nějakým způsobem informovat o prognóze, protože já tu prognózu můžu statisticky odhadnout, ale každý je jiný. To znamená, ale je to asi to, co po vás pacienti chtějí vědět? Jakou mají šanci na vyléčení? To chtějí vědět, ale je velmi obtížné na to odpovědět. Já myslím, že oni se spíš ptají, jaké jsou možnosti léčby, s tím, že ta šance je vždycky. Jo, to znamená, já nerad sděluji nějaký statistický údaje, ale je třeba individuálně s tím nemocným pracovat, a říkám, ta komunikace není jednoduchá a každý je jiný, každý je jedinečný, takže podle toho se také dávkuje ta stupeň té diagnózy a prognózy. Měnila se ve vašem případě ta komunikace s pacientem, myslím tím, v průběhu těch mnoha desítek let, co se onkologii věnujete? Jednoznačně. V době ještě před sametovou revolucí se diagnóza zamlčovala. Jako tam nebylo možné prostě někde nechat chorobopis, aby ten pacient si to náhodou nepřečet. Takže oni zůstávali v takovém vzduchoprázdnu, což jako ten vztah s nimi byl velmi, velmi obtížný, a to se přesvědčivě změnilo. Zase se to nemůže změnit na opačnou stranu, že mu říkáme úplně všechno, že já nic nevím úplně stoprocentně. Takže někde ta pravda je uprostřed, ale nezdělování diagnózy je také možné, ale spíš jsou to výjimky, když jsou psychiatricky léčení nemocní nebo u hodně starých nemocných, tak tam ta výjimka je možná, ale jinak to sdělování, myslím, ta otevřenost je jednoznačná. Setkáváte se i s tím, že člen rodiny, který přijde jako podpora, tu diagnózu nese vlastně mnohem hůř než samotný nemocný a pacient? Dá se, že je to velmi často. Jo. Přeci jenom ten člen rodiny, pro ně je to často větší zátěž než pro samotného. Dokonce oni chtějí, aby jsme to vlastně tomu nemocnému neříkali tu diagnózu, že to těžce bude snášet a podobně. Takže ta komunikace s těmi rodinnými příslušníky je také důležitá, ale většinou nějakým způsobem přijmou to, co jim chceme říci. Říká profesor Luboš Petruželka, náš dnešní host. Naším hostem je profesor Luboš Petruželka, onkolog. Když se řekne slovo onkolog, tak většina smrtelníků se zhrozí, ale vy jste mi tedy říkal, že onkologie není jenom neveselé téma, neveselý obor. Tak řekněte nám něco veselého z oboru onkologie. No tak otázka, co to je veselý obor. Co vám udělá radost, jo, třeba? Co mě dělá radost, když ten pacient jako se vyléčí,
a je dlouhodobě bez té nemoci. A třeba v poslední době jsem měl jednu pacientku, která měla pokročilý onemocnění jícnu s metastázami do jater. A po léčbě imunoterapii všechno ustoupilo. A ona se dožaduje ukončení té léčby, proč tak dlouho pokračovat, když je vlastně zdravá. Jo? Takže takových nám teďka přibývá, ale zase podskupina, u kterých jako nejsme schopni tohoto dostáhnout. Ale spíš jde o to najít ty, kteří jsou v pořádku, často chodí na kontroly a dlouhodobě jsou vyléčeni třeba po karcinomech prsu a podobně, tak když odchází, já říkám, tak teď jste zdravá. A to je ta veselost tedy. A to je ta veselost. Říkáte ti, kteří chodí na kontroly, a jak jsme na tom s prevencí? Jak se nám třeba poslouchají takové argumenty, jako můj dědeček kouřil celý život a neměl rakovinu, nebo ona nekouřila a měla rakovinu plic. Mm-hmm. Tak jak se vám to poslouchá? No ne, tak základem, jak se říká, je primární prevence. To znamená chovat se tak, abychom snížili riziko, aby bylo co nejnižší, s tím, že takové ty argumenty dědeček kouřil a neonemocněl jsou argumenty, které jsou časté, ale nejsou podloženy nějakou statistikou. Dědeček měl patrně jako velmi, velmi dobrý geny, takže to je, ty data jsou jednoznačné, že rizikové faktory mezi ty patří kouření, stravovací návyky, potom jsou to vlastně nedostatek fyzických aktivit a podobně. Takže možná, že ty ostatní návyky měl lepší, ale... Jaké to jsou návyky, ty ostatní? Já si myslím, že třeba správné složení stravy, stravování, které musí obsahovat dostatek ovoce, zeleniny, méně masa, ale já si myslím, že základem jsou fyzická aktivita. To znamená, jakýkoliv sport nemusí být na vrcholové úrovni, samozřejmě. To je jedna z opatření, které může snížit riziko rakoviny, o čem se tak mluví, ale já si myslím, že podpora sportu je základ, abychom tu společnost udrželi zdravou. Asi nejenom co se týká rakoviny. A čemu ty vděčit za to, že když sportujeme a pravidelně se hýbeme, tak se dost možná rakovině vyhneme? Co způsobuje sport pro to, že... Zaprvé, že jako nadváha nebo obezita je rizikovým faktorem, a potom ta aktivita také svým způsobem odborává stres částečně, což je další faktor, o kterém se ví, ale nedá se změřit. No a ty ostatní faktory, proč to tak je, ten, který sportuje většinou, jako bývá obecně aktivní, nekouří, takže to sebou nosí i ty ostatní návyky, kterých je méně, pohybuje se na čerstvém vzduchu a tak, takže já myslím, těch faktorů je celá řada, ale myslím, že to je jednoznačný, co je protektivní faktor, když samozřejmě není stoprocentní. Já jsem zamluvila tu otázku prevence. Jak jsme na tom s prevencí? Ať už jde o jakýkoliv nádor či rakovinu. Chodíme na prevenci? Lepšíme se? Tak lepšíme se, co se týká té primární prevence, o té už jsem mluvil, to je ta, která se nedá úplně změřit, kdo co jí a podobně, ale co se týká té sekundární prevence, to znamená ten časný záchyt, to znamená screeningové programy, co se týká karcinomu prsu, ta návštěvnost nebo kolik žen absolvuje ty screeningové programy, je relativně vysoký. Dá se říct, že ženy jsou zodpovědné, ta mamografie zase je příjemnější než koloskopie a podobně. A ve srovnání s Evropskou unií jsme na tom velmi dobře, takže ty ženy zřejmě jsou zodpovědné, nebo já nevím, v čem to tak je, ale... Určitě jsme, pane profesore. No, jsou zodpovědnější než určitě než muži, co se týká těch screeningových programů ve smyslu kolonoskopie,
Evropě a podobně, tam ta účast není taková, jako byla, by se dalo očekávat, také se to zlepšuje, částečně na to k tomu přispěla ta covidová situace, kdy ta návštěvnost těch ambulantních zařízení byla menší. Co se týká těch gynekologických prohlídek, tam myslím, úspěšnost nebo účast velmi, velmi vysoká. Takže myslím, že ta naše společnost je zodpovědná. Kromě teda té nádoru tlustého střeva a konečníku, kde by se to mělo zlepšit, protože jsme na prvních místech, co se týká nejen záchytu, ale těch záchytů těch pozdějších stádií. Takže tam je prostor ke zlepšení, zejména u mužů. Teda. Stále je co zlepšovat. Naším hostem je profesor Luboš Petruželka. V Alex a host je profesor Luboš Petruželka, onkolog. My jsme mluvili o prevenci. Napomáhá tomu, nebo zvýšenému zájmu o prevenci i to, když onemocní někdo slavný, jako byl třeba Karel Gott, a více se o té nemoci mluví? Dělají se rozhovory s ošetřujícími lékaři, dalšími odborníky a tak? Já myslím, že ano. Příklady. Myslím, další je manželka prezidenta Reagana, která měla karcinom prsu, potom výrazně stoupla účast ve Spojených státech v těch screeningových programech. Já myslím, že to je, že ten dopad tady je přesvědčivý, jednoznačný. Samozřejmě to nikomu slavnému nepřeju, ale jako myslím, že to je jedna z aktivit, která pozbudí jako tu účast zejména těch preventivních programech. Třeba ten, kdo nás teď poslouchá, tak si zajde na preventivní vyšetření. Kéž by aspoň jeden. Já myslím, dokonce u nás je systém toho přímého objednávání, kdy tedy ty klienti dostávají vlastně dopis, ve kterém jsou zváni na tu prohlídku, takže myslím, to může mít taky nějaký efekt, takže to je ze všech stran a je třeba to stále připomínat, jinak se pořád budeme setkávat s těmi pokročilými stádiemi, které často přicházejí v době diagnózy, kdy už to onemocnění je rozšířené do orgánů a podobně a ta šance na vyléčení je výrazně nižší. A když k vám pak přijde právě takový pacient, ptáte se ho, proč nereagoval, proč nepřišel na preventivní prohlídku? Co vám na to pacienti říkají? Proč to nechali zajít tak daleko? No, to je velmi, velmi obtížný. Samozřejmě se můžu zeptat, ale řada z nich má to onemocnění asymptomatický a když už je nemocný, že bych ho chtěl nějak vyslýchat, proč tam nebyl, to většinou nedělám. Neděláte. Díky tomu třeba, že herečka, když jsme mluvili o těch slavných lidech, díky tomu, že herečka Angelina Jolie podstoupila mastektomii, tak se o ní začalo mluvit. Jak těžké je rozhodnout, zda absolvovat odstranění prsou či nikoliv? Je nějaký ukazatel jasný, který říká ano, udělejte to? Nebo ten ukazatel je daný vlastně přítomností těch známých genových aberací BRCA1, BRCA2, který je přímo ukazuje na tu rizikovost postižení, takže a potom je třeba to probrat s tou každou klientkou nebo pacientkou, co se týká rozsahu výkonu a podobně. Já myslím, že jako je to velmi individuální, ale je to cesta k výraznému snížení prostě rizika tohoto onemocnění a naopak v případě, že je ta pozitivita této genové aberace, tak zase rozsahu toho chirurgického vyšetření. Já myslím, že v současnosti u nás je to velmi dobře propracované a ten individuální přístup je nutný. Samozřejmě nenahradí to úplně nějaký screening, který se dělá v kratších intervalech, takže v případě doporučení myslím, že ten přístup řady žen je velmi pozitivní. Kdyby si měl nechat člověk udělat takové testy, tedy tu genetickou zátěž, stačí třeba rodič, babička, kdokoliv v rodině, který byl onkologickým pacientem?
Já myslím, že ta budoucnost je v podstatě v plošném stanovení té zátěže, ale to je v současnosti, myslím, nezvládnutelné, ale to riziko ukazuje se v tom, pokud je tam nějaká hereditární predispozice, pokud onemocněl někdo v mladší věkové skupině, tím se myslí pod 50 let níže, pokud se tam vyskytne onemocnění u někoho z rodiny, tak to už je ten, který by se měl nechat geneticky vyšetřit a na základě toho zvolit testy, které se budou dělat. Další je, pokud se to onemocnění vyskytne, že se onemocnění více orgánů dohromady, to znamená duplicitní onemocnění a podobně, ale tyto rizika jsou poměrně všude popsány a dá se říct, že je to možná cestou praktických lékařů a podobně by ty nemocní měly být směrováni do těch genetických poradů, že se ukazuje, že kolem 10% všech nádorů může být hereditárně podmíněný. To znamená, pokud se ta heredita tam objeví, ty nemocní by měly mít speciální sledovací proces pro tuto, pro vlastně časnou detekci toho nemocnění, ale zase ne každý to chce vědět, takže není to úplně jednoduché, ale myslím, že to je cesta, jak se zase docílit u těch heritálně podmíněných časný záchyt. Naším hostem zůstává profesor Luboš Petruželka. Profesor Luboš Petruželka je s námi ve vysílání. Pane profesore, taková otázka na tělo, jak o své zdraví pečuje elitní onkolog, jako jste vy? Zdravý životní styl, sport, pravidelné prohlídky nebo kovářova kobyla? Jak je to u vás? Tak nekouřím. Hraju tenis. Teďka už, když to není ono, tak golf, kde nejezdím na těch autíčkách. Ty pravidelné prohlídky, to je trošku horší, ale teď se chystám po 10 letech na kolonoskopii. A komu se svěříte do péče? Máte třeba konkrétního kolegu, kterému věříte? Mám svého kamaráda, s kterým hraju tenis. S kterým hrajete tenis. A on vás tady vyšetří a vy zjistíte, jak jste na tom. Uh-huh. A dodržujete tedy pravidelný interval? No, snažím se tedy, jo. Překvapilo mě, nebo možná potěšilo, že pocházíte ze středočeských Hrusic, kde se narodil i malíř Josef Lada. Jak vzpomínáte na dětství v Hrusicích? Máte ho spojené právě s Ladou? No, s Ladou ne, ale s tím Kocourem Mikešem, to tak ten tam byl všude. Pak tam byl ten hostinec u Sejku, který jako tam pořád existuje, ale jinak já jsem tam chodil do 5. třídy do školy. A mám to spojený s tím, že když jsme přišli do školy, do 6. třídy v Praze, tak v 5. třídě se tam neprobíraly zlomky. Já jsem přišel a ty už na mě chtěli, abych uměl zlomky, tak jsem se musel doučit, ale jinak to bylo perfektní chodit tam do školy. Chodil jsem do 3. třídky a tak, takže... Jste první, koho z Hrusic poznávám. Naším hostem, skončili jsme vesele, naším hostem byl profesor Luboš Petruželka. Děkuju vám za to a ať se vám daří. Děkuji za pozvání. Alex a host.